Čus, internet, je tady Jenny Derry, hlásím se s dalším filmovým podcastem. Zase si projedeme filmy, které jsem viděl minulý týden. Nebylo jich tentokrát tolik, každopádně místo toho vám na konci řeknu uh, typy na pět filmů, který mě nikdy neomrzejí, který si vždycky rád pustím, který vždycky, když poběžejí, tak se kouknu a který si myslím, že vám by se mohli moc líbit. Každopádně, nebudu vůbec zase zdržovat, skočím rovnou na to. Já jsem zůstal minulý týden jsme se bavili o Spielbergovi, o Spielbergovi, že je goat mezi, mezi režisérama a že jeho jméno, zase to řeknu, není tak moc, jak by mělo být, proto ho sklonu takhle často jako skloňu. Každopádně zůstal jsem u Spielberga a poštěl jsem si jeho film z roku 2015, který se jmenuje Bridge of Spice. Viděl jsem ho podle mě poprvé. Nějaký scény mi přišly povědomí, takže jsem ho možná už někdy viděl, jenom jsem ho nehodnotil na časově ani na Letterboxd, takže jsem si myslel, že jsem ho neviděl. Každopádně je to dramatický thriller, který se odehrává na pozadí historických událostí. Film je natočený podle scénáře Joela a Itana Kohenovík, který jsou zodpovědný třeba za Fargo, za tahle země není po přečtení Spalte a spoustu dalších věcí. Jakože tahle ta dvojka, tyhle ty bratrové jsou jedni nejlepších scénáristů a zároveň i režisérů naší doby. Vypráví tedy příběh Jamesa Donovana, který je brooklynský právník, který se ocitá uprostřed studené války mezi USA a Sovětským svazem. Když jej CIA vyšle splnit zdánlivě nemožný úkol, vyjednat propuštění zajatého amerického pilota, u dvojky, což byly stíhačky, Francise Garyho Powerse. Jeho šletoun sověti, sověti se střelili roku 1960. Je to založený na skutečných událostech, je to vlastně o špionech, o studený válce, o tom, jak fungoval vztah, když to tak řeknu, jestli to vůbec dá říct vztah, mezi Ruskem a Amerikou tím, jak vlastně se snažili získat informace nějaký špioni, jak fungovalo tohleto probojování se vlastně na ty nepřátelské fronty a tak dále. Německo v tomhle filmu paradoxně bylo takový safe place, safe, place, se mi docela i zdá. Každopádně Bridge of Spice jako mistrovsky zrežírovaný. Je to bez hluchého místa vlastně. Chybilo by tam trošku napětí většího, mohlo tam být jako trošku jakýho, že si víc mohli kousat nechty u toho. A zároveň jsem čekal, že tam bude víc takových těch špionských triků, prostě jak oni si předávají zprávy, nějaký James Bond věcičky, vymoženosti od Q a takýhle věci. Ale vlastně jenom na začátku tam vidíme, jak si předávali zprávy nebo jak prostě si předávali informace a je to hrozně zajímavé, je to hrozně cool, ale zároveň prostě tam tomu chybí, že by tam toho mohlo být víc, víc takovýhle jako ty inteligence CIA a zároveň KGB. Takže to, to mi tam trošku chybělo, ale je to fakt mistrovsky zrežírovaný. Je to prostě Spielberg je úžasný vypravěč, umí tyhle příběhy prostě podat, aby nás to bavilo. A je tam cítit ta atmosféra, prostě jak to asi fungovalo v té době, i když já jsem v té době nebyl samozřejmě, ale tak nějak jako cítím tu, ten strach z obou stran, že kdykoliv se mohlo cokoliv posrat, kdykoliv mohl někdo zmáčknout špatně tlačítko, nebo špatně něco pochopit, někoho zabít, někoho prostě odstranit, na někoho si otevřít blbě pusu a mohla být třetí světová. Takže tohle tam je krásně ilustrovaný. Celkově ten film si myslím, že se stoprocentně vyplatí vidět. Je tam skvělý herecký výkon, jak od Toma Hankse, klasický standardní, tak od Mark Rylance, který hraje toho, toho sovětského špiona vlastně. A celkově je to hrozně zajímavý koncept, vlastně, že a Amerika má špiona sovětského a Rusko má špiona amerického a snaží se je vlastně jako vyměnit. Zároveň je tam lidská a morální stránka hrozně ukázaná jako od Toma Hankse a toho, jak vlastně, že se vyplatí zachránit ten jeden život na úkor toho, že možná bude risk něčeho jiného. Ale jak říkám, Bridge of Spice rozhodně se vyplatí vidět. Film z roku 2015, režírovaný Steven Spielbergem několik nominací na Oscary a náklady na výrobu tohohle filmu byly zhruba 40 milionů amerických dolarů a vydělalo to 165 uh, milionů celosvětově, takže taky jako úspěch velký. kolik to 4x, 3x, tolik. Já mám tady uh, zajímavost, že vlastně jak to bylo přesně podle skutečných událostí nebo založených na skutečných událostí, tak po incidentu se střelením letounu U-2 pilotovaném Francisem G. Powersem uh, ve filmu Austin Stavlo hre, tak potom na tom sestřelení byly přelety nad Sovětským svazem zakázány, byly zastaveny a vlastně už se to nedělo. Takže má to velký i jako kultovní, kulturní dopad, nebo jak to říct? Historický dopad spíš asi. A tohleto je čtvrtá spolupráce Steven Spielberga a Toma Hankse. Tu vám dám chvilku na zamyšlení, jaký filmy další spolu měli. Jeden je tam rozhodně, který stoprocentně musíte vidět. Jo ještě mám na chvilinku, čtyři filmy, na kterých spolupracoval Tom Hanks a Steven Spielberg. Jeden z nich byl Zachrany Terlíny Ryana, ten byl úplně první. Potom bylo s DiCapriem Chyť mě, když to dokážeš. A potom byl film, na který taky, jakože si myslím, že spousta lidí si neuvědomuje, že od Spielberga ani a je hrozně zábavný, myslím si, že je to takový feel good, komfortní film jako spousty lidí, tak to je Terminál. Že čtyři spolupráce Uh, do, týhle, do roku 2015 spolu měl Tom Hanks a, a Steven Spielberg. Teď dělali Fablemans, myslím, že jo, tam se taky ukáže a další, takže myslím, že jich bylo daleko víc teďko. Přesuneme se na další film, nebo ani to není asi film, je to zase stand-up komedie, protože tenhle ten ten den jsem fakt byl jako trošku línej na filmy, nebo jak to říct, spíš jsem to vyplňoval seriálama a minule jsme zmínili už It's Always Sunny in Philadelphia, který budu zmiňovat jako každopádně asi furt, protože to prostě sleduju pořád. Ale kouknul jsem se na stand-up, na několik stand-upů nových, což jsem taky minule doporučoval. Louis C.K. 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 Louis uh, Louis C.K. Special Chewed Up jsem viděl. Viděl jsem Sorry a viděl jsem ještě jedno, a teď si nemůžu vzpomenout, jaké 2017, myslím, že to bude. A já Louis C. prostě budu promovat furt. Za mě je to nejlepší stand-up, který kdy byl. Za mě je to nejvíc odvážný stand-up, nejvíc zároveň brutální, hnusný a takový, jakože fakt tu hranici se snaží hodně překročit, hodně ji bušuje. A měl taky několik kontroverzních věcí, co se mu stalo, ale myslím si, že když to budeme brát čistě jenom na základě toho, co představuje a toho, umění, tý stand-up, tak za mě je tam prostě, je v top jedna. Jo, je top jedna, prostě Dave Chappelle tam bude 100%, taky George Carlin taky někde bude. A, ale Louis C.K. za mě, pro mě osobně je prostě někdo, koho byste si rozuměli pustit. A pro mě jako stand-up byla hrozně nápomocná i v, jako v životě, nebo jak to říct, jako názorama. A vlastně když se kouknete na to, co oni za těma jokama vlastně schovávají a o čem se baví a o jak důležitých tématech se baví a o jak vlastně ta observační komedie hrozně se dá jako přímo přejmout na ten život klasický, na obecný život prostě lidí. Tak strašně moc to vlastně dává dobrých jako pohledů, když si za. za kouknete jako za ty vtipy a dokážete si to přidat trošku do toho, do té reality, tak jako je tam vidět strašně moc silných jako mindsetů, je tam strašně moc hodnotných vlastně nápadů a názorů na život a na to, jak bychom se měli k sobě chovat. Takže Louis C.K. 100% jestli se chcete zasmát, tak garantuju, že se zasmějete. Louis C.K. jakýkoliv stand-up special doporučuju. Ten třetí film, který jsem viděl, minulý týden, co vám taky může možná i dojít, protože, jak jsem říkal, v jakoby podcastu sledujeme jako Marvel filmy postupně, tak byl Iron Man 3, což Iron Man 3 je můj nejoblíbenější Iron Man. Rozhodně jako z těch té trilogie je nejhodnotnější, nejzábavnější, nejvíc uh, lidský a skvěle komický prostě jako. Iron Man 3 je první Iron Man, který ho nerežíroval uh, John Favreau. Režíroval ho Shane Black, který se seznámil s Robert Downey Jr předešlý roky na natáčení filmu Kiss Kiss Bang Bang, který taky naprosto doporučuji. A je zodpovědný za filmy, nebo spíš třeba za k filmu jako třeba Poslední scout. Takže prostě jako fakt suchý, černý humor, který, jestli máte rádi, tak mil, budete milovat tyhle ten film a budete milovat všechno, co udělal Sean, Sean, Black. Přijde mi, že tady to je prostě nejlíp vil, ilustrovaná jako postava i Tony Starka. Vidíme ho poprvé vlastně když se mu nedaří, nebo jak to říct, vidíme ho poprvé bez obleku, vidíme ho poprvé vlastně, když se musí poradit sám a jenom tím, co má, jenom svými rukama a tím, jak říká protože je mechanik, tak tím, jak si pomůže a dokáže postavit ty věci, které mu pomůžou potom v tom poražení těch nepřítelů, ale je tady i nejlepší jako skvělý komický načasování. I ty klišejní věci, jakože jak si třeba na začátku zkouší ten oblek a pak řekne I'm the best a najednou přiletí něco, celý mu to rozletí. To je vtip, který jsme viděli milionkrát. Ale prostě je to od čejna Blacka skvěle zrežidovaný, načasovaný a to komický. Ten komický timing je tam prostě perfektní, že to, že to fakt sedne a ty vtipy lendujou. I když jsem to viděl několikrát, tak prostě bad guys, bad guys. Jsou vtipné scény, které tam prostě fungují a je to kvůli tomu, že prostě na tom scénáři si Shane Black dal záležet a je to vidět, je to poznat. Je tam spousta chytrých třeba i scén, třeba jako inovativních toho, jak se zbavit těch želízek, třeba když má Robert Naudy želízka a potom se vlastně odpálí vokrk jedný ženský. Jako jsou to přesně, jak jsem říkal, už klišejní scény, které jsme viděli několik setkrát, ale udělaný trošku jinak, takže nás zase baví a zase jako si k ním najdeme nějaký pouto větší. Ta další jedinečná věc na tomhle filmu je vlastně uh, zábavná dětská postava, kterou hraje Ty Simkins, který byl 23, to dokonce bylo mu tím pádem v tu dobu, Iron Man 3 je 2013, takže mu bylo 12 let, jo. Ty krás, tak to bylo hodně dobrý. Je tady totiž ta postava dětská, většinou ve filmech jsou hrozně otravný. Prostě jsou na předdržku, nechcete je tam, většinou vám zkazují všechno, co můžou a, a ta postava dětská je tam vlastně jenom kvůli tomu, že prostě nechceme jít tam nikdy, ale v tomhle tom filmu uh, stejně tak, jako třeba právě Shane Black udělal i Nice Guys, tak tam je vlastně ta dětská postava uh, té holky, že jo, uh, dcera Ryan Goslinga a tak je zábavná, tak je dobrá, tak je dobře napsaná a prostě nenudí vás, nesede vás a je to je jeden z mála filmů přesně, kde jako ty dětské postavy jsou zábavný a jakože nepřekážej vám tam. A to fakt si vyzdvihnu, protože to je těžký napsat. Stejně tak jako spousta režisérů, scenáristů neumí psát ženský postavy, tak skoro nikdo neumí psát dětský postavy. A tady je to opravdu jako opak toho. A líbí se mi, že máme, že máme jako vedlejší postavu, která tam vlastně jako už ani není pak, ale najdeme si k ní zase pouto a dokážeme s ní empatizovat a vlastně je to postava, na kterou si těším, když se na ten film podívat, což se nestává často právě u těch dětí. Možná jsem to taky jenom já, ale ne. Řeknu vám zase pár zajímavostí, protože tady je docela vtipný, že o roli Mandarina se ucházel i Anthony Mackie, což je vlastně teďko představitel Fal Falcona, novej uh, kapitán Amerika, takže to by bylo taky docela zajímavé vidět takhle. Jedná se o čtvrtý film scénáře Shane Blacka, který se odehrává o Vánocích. Zkuste zase vyjmenovat, už jsem tady řekl, dokonce dva, zkuste vyjmenovat uh, ty tři další filmy v komentářích, který se odehrávají o Vánocích. Při natáčení finální akční scény si Robert Downey Jr. zlomil kotník, což já jsem teda věděl, že jsem taky zjišťoval tyhle zajímavosti, takže to je taky docela cool. Kvůli čemu už byla produkce na pět týdnů pozastavena. Záběr při jehož natáčení se hned zranil i ve filmu použit. Takže jako podobný styl jako Tom Cruise i Robert Downey Jr. si zlomil svůj kotník při natáčení akčních scén. Závěreční titulky tady toho filmu jsou delší než většinou, protože Marvel do nich dal falešný jména, jako třeba Gwyneth Waltrow. Iron Man 3 je něco, co bych si stoprocentně pustil, jak už jsem říkal, za mě je to nejlepší z těch třech dílů. Rozhodně se vyplatí, za mě je to i takové jako trošku solo Marvel film, když to je, můžete se opustit mimo a vlastně vám to nic jako neskazí a myslím si, že fakt, že se jako nejvíc povět a nejvíc si ho rozhodně vždycky užiju. A tohle to jsou dva tři filmy, který jsem viděl minulý týden, je jich málo, jak jsem říkal. Každopádně vám to chci vynahradit aspoň tím, že vám dám pět dalších typů na filmy, který já si vždycky pustím rád, který nikdy mě neomezeli zatím, doufám, že nikdy neomrzí a který si myslím, že by mohli bavit i vás. Na první příčce už je jeden, který jsme tady na tom podcastu probírali. Jsou jim hademný pancharti od režiséra Quentina Tarantina. Je to film, který je perfektní od začátku do konce. První uh, úvodní scéna vás prostě vtáhne, zasloužila si Oscara za scénáře, jenom ta samotná scéna. Jestli chcete o tomhle filmu vědět víc, tak si klikněte na můj profil, nebo doufám, že to dám sem někam, kde se bavím skoro hodinu o tomhle filmu, o všech zajímavostech a trivě, kterou o ní můžete vědět. Takže Hádemný parchart je první film, který mě rozhodně nikdy neomrzí a který si dost možná, jako teďko, jak o něm mluvím, chci pustit i dneska večer, ale uh, samozřejmě z Tarantinovy filmografie z toho pustím s radostí daleko víc. Druhý film na tomhle seznamu, filmu, který nikdy neomrzí, je úplně z soudku a je to Hitman's Bodyguard. Je to film se Samuelem Jacksonem, Salmo Hayek, Ryan Reynoldsem a je to prostě krásný, přiznaný Bčko na nic si to nehraje, je to komediální pecka, je to taková akční prostě béčkovka, ale zároveň je to hrozně vtipný. Je to přesně ten typ role, který Ryan Reynoldsovi sedí, když nehraje Deadpoola, tak hraje prostě stejně Deadpoola a tady to taky sedí. Ten vesmír, který vám ten film představí, ten prostě funguje a úplně od ní neodchází. Jsou tam fakt jako příjemná chemie mezi tím Ryan Reynoldsem a Samuel Jacksonem, Salma Hayek, hot as ever. A jako má to dva díly dokonce, ten druhý je možná ještě lepší než ten první, ale tohle je něco, co já vím, že když si chci odechnout, když chci, vím, že prostě jako chci jenom na něco kouknout a úplně třeba ani moc nevnímat, tak Hitman's Bodyguard je to, co jako vždycky mě baví a nikdy mě nesklamalo. Třetí film, zase úplně z jiného žánru, a vlastně když se na to koukám, tak první film byl o Tarantina a tenhle ten film bude od Finchera, takže to bude mít, je tam pak ještě jeden z mých oblíbených dalších režisérů, takže tady budeme mít trio mých oblíbených režisérů. Ale třetí film, který si vždycky můžu pustit, který mě vždycky baví a který, v kterém pokaždý něco jiného, se jmenuje Zodiak. Je to sice tříhodinový film, ale utačí vám to taky, kdyby to mělo hodinu a půl. Je to o sériovém vrahovi podle skutečných událostí založený, který ho nikdy nechytili, který se jmenuje Zodiak. A vlastně sledujeme tři různý charaktery, když to tak vemu, dva, dva žurnalisty a jednoho detektiva policejního, který hraje Mark Rafalo. ty žurnalisty hrajou Robert Downey Jr. zase a Jake Gyllenhaal a je to strašně mrazivý, mysteriózní detektivní film, který je tak strašně jako, vás fakt chytí a pustí až na konci, ale vlastně nevíte úplně, co od něho čekat a nevíte vlastně, co jste viděli ani na konci, ale chcete to vidět znova. Je to fakt vidět, jako jak se na tom dal i Fincher hrozně záležet tím researchem, tím vlastně, co zjišťoval o všech těch různých cestách, jak zjišťovali v té době, kdo je tím vrahem, kdo je seriovým vrahem Zodiaka a jsou tam tak tři, čtyři scény, na kterým myslím jako každý týden si na ně vzpomenu minimálně. Jedna, i když vlastně tam vidíme s, jako zabíjení nožem, toho Zodiak zabije prostě nožem pár v parku, pak je tam když vlastně ukazuje svůj sklep, jeden podezřelej Jake Gyllenhaalovi a dvě další, které já vám nechci prozrazovat, které jsou ještě víc cool. Ale jako fakt tady je husina 100% zaručená, taky mrazivý pocit na zárek 100% zaručený a budete si rozhodně chtít víc zjistit o Zodiakovi po tomhle filmu, co uvidíte. Takže Zodiak třetí na mý příčce, nebo ani ne, jako, není to seřezený podle toho, jak, podle nějakého jako, hodnocení, ale Zodiak je rozhodně něco, co si vždycky s radostí pustím. Čtvrtý film možná bude nejvíc kontroverzní na tomhle seznamu, protože čtvrtým filmem je Tenet, režírovaný od Nolana, který spousta lidí nemá ráda, spousta lidí nejmysle jako nepochopila, což já taky neříkám, že ho úplně chápu, po každý na tom najdu něco jiného, stejně jako u Zodiaka, ale baví mě to objevovat. Líbí se mi to, jako hrozně, mě, hrozně mě, fascinuje ten svět, který jako tady Nolan nabízí a vlastně ty možnosti toho, který ten svět nabízí. A baví mě to objevovat, baví mě prostě jako zkoumat to, kde tohle bylo, proč se to stalo, kdo je tahle postava. A nechci vám vůbec ani jako o tomhle filmu má extra říkat, co je, protože fakt to nedokážu úplně popsat. Uh, možná se koukněte na trailer, Nolan trailery umí, ani moc nevy nevyzrazuje v těch trailerech, takže ani vám jako nemá, jak vyzradit tady podle mě ten film. Každopádně je to namáhavý film, je to těžký film, je to film, na který se musíte soustředit, ale zároveň, který vás bude bavit. Je to film, který je zábavný, který má spoustu postav, kterým si najdete nějakou, nějakou cestu a který budete chtít, aby přežili, a který budete chtít, aby trajvovali ale zároveň budete celou dobu trošku, tak trošku zmatený a budete to potřebovat vidět minimálně dvakrát, abyste pochopili aspoň trochu, co se tam děje. Ale zase na druhou stranu, jak říká Nolan, jako ono je ve výsledku úplně jedno, jestli víte, jak to funguje. Hlavní je, jestli ten film užíváte, jestli vás baví to, co vidíte a to mě stoprocentně baví. Takže tenet taky doporučuji a rozhodně si ho pustím jako kdykoliv, mi řeknete. Pátý film si myslím, že se shodneme s nejvíce lidma na to, že je to nejvíc komfort film nebo nejvíc komfort série, možná bych to tak i vzal, kterou si s radostí fakt pustím po každý a vždycky si to užiju a tím jsou Piráti z Kerbyku, Ať už jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, šestka. Je to úplně jedno. Samozřejmě první trilogie taky za mě nejlepší, pak už to šlo trošku do kopru a bylo to trošku jako pokulhávající, ale stejně to funguje. Stejně prostě chcete vidět Jack Sparrowa, jak je, pluje tamhle, nebo jak se vykecává z věcí, jak no prostě všechno, co v tom filmu je, tak je hrozně feel good. Je to přesně ta krásná hranice Disneyovského a Disney, Disney, a reality. Taková zase uh, pohádka pro dospělí. Já ja vlastně ani nemůžu říct, o čem Piráti z Karibiku jsou. Jako Piráti z Karibiku jsou vlastně Jack Sparrow. Piráti z Karibiku jsou charismatický pirát, který pluje, který uh, loupí, který všechny obalamutí, všechny vokecá a prostě má u toho vždycky úsměv na tváři a vždycky má nějaký plán, v hlavě, který sám ani vlastně neví, jak skončí, ale nějak vždycky to dopadne. Takže Piráti z Kerbiku, jako jsou rozhodně něco, co bych si vždycky pustil. Stejně tak jako prostě podobný vibe má Harry Potter, že jo. Taky takový feel good, možná z dětství ještě prostě ten pocit toho, že se vracíme tam a máme ty stejné pocity z toho, jaký jsme měli, jsme to viděli poprvé. Takže Piráti z Kerbiku, pátý film na tomhle série, můžete to klidně vzít. Na tomhle seznamu filmu, který, bych, mě nikdy vždycky bych se je chtěl pustit. Vy mi do komentářů napište aspoň jeden, z těch, filmů, který vás vždycky baví, který vás nikdy neomrzeli a který bych si měl třeba já pustit. Můžete mi tam napsat klidně i filmy, o kterých bych se měl bavit příště, nebo který bych si měl pustit do další do další týhle recenze. A já se s váma loučím, budu se snažit tenhle ten týden kouknout na víc filmů. Vy klikněte na nějaký video, který je tady, protože už máme poslední 20 vteřin. Dejte subscribe, like, koment a vidíme se příště internete.